Krásný den, vítám vás u dnešního videa, u dnešního vlogu. Já trošičku pospíchám, jelikož chci vyrazit na akci, na kterou jsem byla pozvaná od Líčírny. Je tam právě teď ségra, takže ji chci stihnout, dokud tam ještě je. Ale jdu se připravit, jdu si trošičku asi upravit outfit, jelikož jsem tak jako v pohodlném domácím, takže jdeme se doladit a doupravit a vyrážíme na akci. Tak, říkala jsem si, že by to chtělo něco udělat s vlasama, jelikož znáte to, když už je to tak jako zhruba třetí den a ty vlasy nejsou úplně jakoby fresh, ale pořád to není úplně na umytí, takže jsem se rozhodla, že si do nich dám tu krásnou mašličku od Invisibubble. Invisibubble gumičky a sprančí určitě už ode mě znáte a nejenom ode mě, ale určitě je milujete stejně jako já, protože nelámou vlasy a nemáte je potom prostě, když je máte dlouho v culíku, skrepatěný a podobně, ale mají i krásný doplňky. A tohle je konkrétně taková jako velká mašlička a je vlastně na takový sponce. Já jsem si všimla, že mají hodně tyhle ty waver sponky nebo takový pinetky, dejme tomu, který jsou jako zakroucený, tak to je celkem zajímavý. A tady je právě na tom přidělená ta mašlička a je to děsně cute. Myslím si, že to ozvláštní každý účes, takže já jsem si říkala, že bych si to dala vlastně takhle a takhle tu mašličku dozadu. Takže já si jdu udělat takový jako copánek takhle dozadu, aby mi to hezky drželo. Copánek mám hotový a teď na to dám tu mašličku, aby to tam tak jako hezky drželo. Tak, ježiš, to vypadá cute. Je hezký, jak je ta mašlička velká a takhle ji trošičku vidíte i ze předu, tak to dělá takový hezký detail. A takhle to vypadá ze zadu. Já se úplně nevidím, ale podívám se pak na to video, jak to vypadá. Ale myslím si, že to je cute, takže já asi vyrážím. Tak co tě zaujalo? Zaujalo mě všecko. Ta kosmetika vlasová je zajímavá. Třeba ten sprej, který ti udělá vlny. Protože je zase, a nebo to je spíšal, který je ale v pěně. No. Ano. Hezké balení. Ano. A protože protéká přes ty krystály. Chytrávy. Ale to jsem nevěděla, to už je každická Martina. Takže všechno byl. A tady to můžu mít je na lásku. Ano. Správně. Co to je? Scrub. Aha. Je to takový jemný peeling. Takže si uděláte scrub a pak se vás někdo zamiluje. No, no to ono, to je spíš na takovou sebelásku, že s ničím jiným ti to nepomůže. Ano. Ano, to jsme rádi. Jaká náhoda, že jsem byla teďkonc s autem v servisu, protože mi vlítnul kamínek do předního skla, takže se muselo vyměnit, jelikož už jsem to měla trošičku takový jako dost rozjetý. Trošičku dost. No a přivezla jsem si to auto z toho servisu. Druhý den do něj sednu a prostě začne mi svítit, že musím jít na takový ten pravidelný servis, jako nic s ním samozřejmě není. Proč to nezačalo svítit, když už to v tom servise bylo? Takže já s tím prostě budu muset znova do servisu. No nic, problémky s autama. Naštěstí to mají většinou vždycky rychle hotový a já to mám jen tady kousíček v Karlíně. Víte, co je dost blbý, že je 5 hodin a pomalu začíná zapadat sluníčko. Takže tady máme takovou tu dobu, kdy prostě začíná být strašně brzo tma.
A to je trošku depka. Jakoby podzim je hezký, teď máme jako ty barevné listy a samozřejmě vrstvíme outfity a takový ty věcičky, co vždycky influenceři říkají, pumpkin spice latte. To je všecko strašně hezký, to jo. Ale já miluju světlo. Já jsem člověk, který potřebuje světlo a sluníčko k tomu, aby byl šťastný, aby měl energii a aby měl vůbec motivaci něco dělat přes den, protože když je tma, tak většinou je to takový, jo, jako pustila bych si filmík, ale jakože by člověk chtěl pracovat nebo prostě nějak fungovat, bude to náročný, no, na tohle se úplně netěším. Jako ta atmosféra je hezká, i blíží se Vánoce, pane bože, už je to tady. Ale je pravda, že musím říct, že jsem si celkem jako užila tohleto léto, jak bylo dlouho teplo, a ještě jak jsme byli vlastně v té Francii, tak tam bylo taky dlouho nádherně. Takže jako užila jsem si tohle léto, myslím si, že jako naplno. Ale tak jako asi bych brala, kdyby bylo teplejš, no. Ale ani mi nevadilo to, že bude až taková zima, ale to světlo. A samozřejmě i pro nás, co děláme nějaký content, tak je to taky docela blbý, protože potřebujeme světlo, abyste měli hezký content, abyste něco vůbec viděli, no a trošku tohle to nám to stěžuje. No. Okecávám, ale mám dobrou náladu, protože jsem viděla ségru. Tak bylo to otevření Líčírny Studio a představení podzimních novinek. Pokud neznáte Líčírnu, tak je to veliká chyba, protože Líčírna má pod sebou značky, které jsou přírodní. Opravdu se specializují na kosmetiku, která v sobě nemá žádnou zbytečnou chemii a mají spoustu zajímavých značek. Rozhodně na to doporučuji mrknout, pokud to ještě neznáte. A mají vlastně 2 nebo 3 prodejny, teď si nejsem jistá, v Praze. A mají samozřejmě i e-shop, ten vám nalinkuju dolů. Teď právě nově otevřeli to studio, kde je to naprosto nádherný. Já jsem vám natočila, ty prostory jsou fakt jako krásný. A líbí se mi, že celkově Líčírna má strašně hezký takový jako, nemyslím si, že úplně minimalistický, ale takový jako elegantně minimalistický design, dejme tomu. Ale furt tam je to takový jako hravý, furt tam jsou nějaký barvy, že to není až tak jako strohý, takže strašně se mi celkově líbí ta myšlenka. Takže jsem byla pozvaná na otevření, ségra samozřejmě pro ně pracuje, takže ta mě tam provedla a všecko mi tam ukázala a dostala jsem goodie bag, takže jdeme se společně podívat, co jsem krásného dostala. Zaujalo mě tam spoustu produktů, oni fakt jako ty produkty mají super. A tady vidím taštičku. A je to přesně ta vlasová kosmetika, kterou jsem vám ukazovala, že mě zaujala, no tak to je pecka. Takže mám tady masku na vlasy, kondicionér, Pure Harmony Hair Bath. To si nejsem jistá, co to je. Jestli to je šampon nebo něco takového, a leave-in conditioner, takže kondicionér, který nemusíte oplachovat. Takhle to vypadá. A jak říkám, opět přírodní kosmetika, v Líčírně ani nenajdete nic, co by bylo toxického nebo chemického, takže tam vlastně se nemusíte bát vybírat, protože tam dávají pozor na to, aby opravdu ty značky byly kvalitní a přírodní. Co tady máme dále? Manasy značka. Tak myslím si, že to je takový to jejich... tak je to multilíčidlo. Vím, že to má strašně ráda ségra. A že si to vlastně můžete dát, tuším, jako na pusu, můžete si z toho udělat krémovou tvářenku, můžete si udělat i jako takový narůžovělý hezký stíny. Takže to je super. Tak konečně mám i já své multilíčidlo. Potom tady máme, to je hodně známá značka, nevím, jestli ji úplně umím vyslovit, Kier Weiss. A tohle to je nějaký olejíček. Vidíte, že i všechno má papírový balení. Takže tady máme, ježiš, tak to je mega roztomilý, takovýhle asi vzoreček takovýhohle olejíčku. Aloe vera vitamin E, tak to bude nějaký asi krémík. Jo, tak je to primer, Pure Perfection a primer klasický pod make-up, kterým se hezky připravíte pleť. A poslední tady máme
Tak to je parfémek, je to vlastně značka Alice Brooklyn a mám takovejhle krásný podlouhlej, ten bude super do kabelky. A Apple Love, tak to myslím, že mi ségra zrovna ukazovala, nebo ukazovala. Jo, tak ty se myslím přičuchávala. Taková jako asi ovocnější, ale velice příjemná. Takže parfémovaná voda. Ty parfémky tam mají bezvadný a hlavně jsou přírodní a to mi ségra vysvětlovala, to jsem právě i já slyšela, že byste se neměli dávat parfém nebo nějakou voňavku, když jdete na sluníčko, protože vlastně v tom parfému, v té vůni jsou takový ty jako chemický prostě ingredience a když se dostanou do kontaktu se sluníčkem a máte je na pokožce, tak to nedělá dobrotu. Takže tyhle ty parfémky zase jsou jako přírodní, takže v nich žádná chemie není. Takže s nima vlastně můžete na to sluníčko. Takže když chcete krásně vonět, ale nechcete riskovat to, že prostě si podráždíte nějak pokožku, tak přírodní parfémek je určitě ideální volbou. Tak, to bylo všecko, co jsem dostala na krásném otevření nového líčírna studio. Právě, že tam mají i místnosti, kde vám udělají nějakou péči, kosmetiku. Byla tam i masáž rukou, tak to jsem bohužel nestihla, ale třeba si někdy na ní zajdu, takže na to určitě taky mrkněte. Určitě se vám to taky bude líbit a já jsem si hlavně stáhla takovou apku, zrovna jako před pár dny, kdy jsem na ní narazila, jmenuje se to On Skin a v té aplikaci si naskenujete ten čárový kód, který máte na těch produktech, na kosmetických produktech a ono vám to ukáže hodnocení vlastně od 0 do 10, jak moc špatný nebo dobrý to složení je a potom vám to vlastně i vypíše k určitým těm složkám, proč jsou špatný, že jsou to třeba nějaký alergeny, že to je špatný, ale třeba jenom ve vysokém množství nebo že to je nějaký jako karcinogen a podobně, takže to je velice zajímavý. Takže pokud si chcete být jistý, že na sebe nedáváte nějaký špatný věci, špatný složení, tak víte kam jít do líčírny. Máme tu páteček. Já jsem se oblíkla a myslela jsem si, že půjdu do IKEA, jelikož si chci koupit nějaký další ramínka, nebo nechci, ale potřebuju. A ještě jsem si říkala, že bych možná koupila nějaký hezký nový povlečení, ale pak jsem si řekla, že tam asi bude v tuto dobu hodně lidí. Podívala jsem se na Google, jak tam ukazuje, kolik tam je zhruba lidí a ukázalo mi to, že tam je nadprůměrné vytížení. Takže jsem říkala, OK, asi si spíš zajedu ke konci otvírací doby, kdy mi to ukazuje, že už tam tolik lidí nebude. Takže jsem se rozhodla, že vám tady udělám unboxing, protože jsem vám neukázala, co jsem dostala k narozeninám. A to bych nebyla já, abych vám to samozřejmě neukázala. A hlavně jsou to nádherné věci, takže se musím podělit o tu radost. Mám tady takovýhle dva větší menší dárečky. Větší v tom, že tak jsou hodnotný a vůbec jsem je teda nečekala, byly neskutečný překvapení. No, tak první se asi vrhneme na tenhle, ten, který je od přítele. Nemám bohužel taštičku, protože jsem ho dostala v Itálii, samozřejmě i krásně s taštičkou, s krabičkou, ale krabička už se bohužel nevyšla do kufru, takže krabička na mě čeká v Itálii. Ale dustbag mám. A dostala jsem tuto krásnou kosmetickou taštičku. Pro mě je teda lehce maličká. Moje kosmetická taška je támhle a víte, že mám takový ten kufřík spíš, protože tahám sebou spoustu věcí. Takže tohle si myslím, že budu využívat na takový menší věci, jako je třeba hřeben. Když si to dám třeba, nevím, do kabelky nějaký větší, tak abych tam prostě snadno našla nějaký věci, jako je, nevím, antibakteriální gel a tak. Takže ještě to musím vymyslet, jak to vlastně budu nosit. Přítel to právě zamýšlel jako kosmetickou tašku, ale já jsem mu potom ukazovala, že prostě mě je potřeba trošičku větší ta taštička a že sem by se mi vešly možná tak ty štětce,
Takže uvidíme, třeba k Vánocům se podaří větší taštička. Ale vůbec jsem to teda nečekala, že by se přítel pustil takhle do fashion dárku. A já jsem hlavně nic jako úplně nehintovala, že bych jako něco úplně chtěla. Vlastně se mě ptal a tak nějak jsem nevěděla ani, co chci. A minulý rok jsem k narozeninám dostala Ruslan Baginský čepičku, jelikož jsem vlastně ve výloze na ní koukala. A když jsme byli ve Veroně a říkala jsem mu, jako, že se mi líbí, ale že bych si ji jako já chtěla koupit, a tak byl šikovnej a zašel tam pro ní, ale tenhle rok vlastně jsem ani jako, ani já jsem netušila, co bych vlastně chtěla, a hlavně víte, že já si designerský kousky kupuju sama, takže byl šikovnej, radil mu ChatGPT a poradil mu kosmetickou taštičku, což byl super nápad, ale jen škoda, že není větší. Každopádně samozřejmě Gucci značka, protože Ital je jako trošičku vysazený a má radši italský značky než francouzský, takže francouzský značky u něj úplně nepochodí, ale ty italský ano, takže přítel má rád značku Gucci. Takhle to vlastně vypadá uvnitř. Je to celkem prostorný, myslím si, že určitě najdu využití. Takže z toho jsem měla velikou radost. Tady máme velice vzácný dáreček, který byl naprosto nečekaný. Protože to bylo vlastně poděkování za spolupráci. A dostala jsem vlastně krabici a potom jsem tam viděla tuhle tu taštičku a říkám si, wow, cože? Cože? No, takže to bylo fakt jako krásný a byla jsem až trošku jako na měko z toho, no. Už jsem dělala tedy unboxing na TikTok, takže už to mám rozbalený a vím, co tam je. Ale byla jsem neskutečně překvapená, protože tohle jsem nečekala. Takže zabalila jsem to znova, abych vás samozřejmě taky neochudila o unboxing. Tady jsem dostala i takhle ručně napsaný vzkaz. Já úplně nevím, jestli chci sdílet, od koho to vlastně je. Ale my víme, takže moc děkuju, je to fakt jako... No, tady mám prostě krásně ručně napsaný vzkaz nebo přání krásné narozeniny, protože to vlastně měl být i dáreček k narozeninám. A no, prostě já jsem znova na měko, jak o tom mluvím. No prostě mě to dojímá, že mi někdo chtěl udělat takhle krásnou radost a rozhodně se to povedlo, byla jsem, nebo stála jsem ještě v šoku a mám neskutečnou radost, takže jdeme na to. Mašlička se mi už nepodařila tak hezky, jako ta originální, ale nevadí. Já jsem si původně myslela, že to bude nějaký šáteček, když jsem viděla krabici, ale není to šátek. Tak, tady máme dust bag. A dostala jsem pásek v takovýhle nádherný barvě. Já jsem vůbec nevěděla, že Hermes dělá pásky i v týhletý nádherný růžový, kterou já úplně zbožňuju. A tuhletu vlastně takovou jako tmavě až do vínova růžovou, jakoby fuchsiovou. A je naprosto dokonalý. Na oživení nějakého outfitu naprosto top. A je to vlastně ten pásek, který je oboustranný. A na druhé straně je takováhle víc nositelná šedá barva. Já vlastně tenhle ten pásek už od Hermes mám. Asi ho ode mě znáte, že mám vlastně oranžovo-bílý. Takže teď mám do sbírky ještě další barvičku. A mám k tomu i buckle, teď nevím, přesku. A tuhle tu krásnou rose gold. A já nevím, jestli to úplně vidíte. Teď jsem jak takový správný influencer, nevím, jestli to úplně zaostřuje, protože mě to... Já potřebuji si koupit novou kameru, já už s touhle toho nejsem spokojená. Pokud máte rady na nějakou dobrou maličkou kamerku, která je fajn na vlogování a je fajn, tak mi dejte vědět. Každopádně je to vlastně rose gold přeska a je taková... Není vlastně lesklá a není ani matná, má vlastně takový jakoby finish,
Nevím, jak se to říká vůbec. Tak já vám to schválně ukážu takhle v džínech, jak to vypadá ten pásek. Tak možná půjdu ještě do Hermes si nechat udělat jednu dírečku, ale jinak sedí krásně. Tyhle pásky jsou bezvadný, pokud přemýšlíte nad investicí do nějakého značkového pásku, tak rozhodně doporučuji tenhle ten od Hermes, kde máte spousty barevných variant, jak vidíte. Navíc máte dva pásky v jednom, protože můžete takhle hezky otáčet. Plus se vlastně zvlášť prodává ta přeska, kdy mají opět spousty variant matnou, lesklou, zlatou, stříbrnou, rose gold. Takže můžete si to krásně přizpůsobit a co je fajn, no tohle ten je nějaký krásný, úplně božský. Miluju to. A můžete si to hezky přizpůsobit a můžete si ty přesky i měnit, že prostě můžete si koupit i jednu přesku a dva tyhle ty pásky a prostě přendávat si to. Je to super variabilní. Tak, dejme tomu, že můžeme považovat za dárečky ode mě, pro mě, k mým narozeninám. Dlouho jsem si přála tyhle ty Alaya lodičky, který mají vlastně takovýhle, dejme tomu, jako srdíčka na té špičce. Jsou neskutečně elegantní, jsou i neskutečně pohodlný, já mám vlastně už v bílém provedení a chtěla jsem ještě takovouhle černou klasiku. Jsou fakt docela jako pohodlný, byla jsem až jako překvapená. Co jsem si taky objednala, je tahleta Loro Piana L19 pouch, která je speciální tím, že je vlastně pštrosí kůži a mně se strašně tenhle ten finish obecně na kabelkách líbí. Líbí se mi vlastně, i když je pštrosí Kelly. Taková světlunka, ta se mi teda taky moc líbila, ale když jsem viděla tenhle ten paučík od Loro Piana, tak se mi strašně líbil, ale chtěla jsem nějakou jako originální variantu, protože mají vlastně i v klasický kůži, potom v létě mě oslnil hodně takový ten proutěnej košík, ale když jsem přemýšlela vlastně v jakém provedení bych tenhle ten paučík chtěla, tak mě hrozně nadchnul právě tenhle ten finish, který je originální. Je to jako hodně specifický, myslím si, že to není možná šálek třeba každýho, ale já to úplně miluju. A máte k tomu vlastně i takhle strap, který si tam můžete dát a máte to jako crossbody. Líbí se mi, že to má i stříbrný ten zip a ty detaily, protože k černý se to tak nějak jako hodí, nevím, že mi přijde taková jako elegantnější varianta, než kdyby to bylo vlastně se zlatýma detailama. Takže to byl takový asi další dáreček, který jsem si koupila a udělala radost k narozeninám. No, nevěřím, ale zvládla jsem to. Je tady asi milion lidí. Ale mám to, co jsem potřebovala. Koupila jsem si 15 ramínek na takový ty chňapičky na kalhoty a potom 4 ramínka po 10 nebo po 5, teď nevím, kolik jich tam je, takových těch klasických a povlečení, takový bílý, jako úplně takový ty stejný, jak míváte vždycky v hotelích, takový to bílý s těma proužkama. Potom mě ještě zaujaly takový 3 vázičky skleněný, že je jedna taková menší, ale tlustší a jsou tam takhle 3 v sadě, tak jsem samozřejmě odešla ještě s něčím, co jsem nepotřebovala, ale dostávám často kytičky a nemám na to pak vázy, tak jsem si koupila. A normálně dostávám medaily za to, že jsem přežila v pátek večer IKEA. Tak plná taška ramínek, povlečení a tady mekač na nervy. Já se akorát balím, protože za chviličku vyrážím do Liberce a takže se snažím nic nezapomenout, beru se sebou počítač, protože potřebuji stále vyřídit nějaký maily, který jsem ještě nestihla v týdnu, takže... Plus teda, nesmím zapomenout tady důležitý dokumenty, jelikož jdu přebírat nájemní byt, jelikož mi končí nájemnice a budu mít novou za chviličku, takže jdeme přebírat byt, jestli je všechno v pořádku, takže jsem se snažila i o takový víc profesionálnější outfit. A ještě vám ukážu bundičku. Tak, myslím si, že je to elegantní. A zároveň si myslím, že to vypadá profesionálně, takže to bychom měli. Čeká mě hodinka a něco, doufám, že nebudou moc kolony dneska do Liberce, tak
ať to stíhám. Tak přemýšlím, zda jít do pohodlných Loro Piana botiček. Vypadá to, že je docela i hezky, že nebude pršet, takže možná bych si je mohla vzít. Tyhle ty kožený prady jsou fajn, ale myslím si, že tyhle outfit je víc taky elegantní. Tak jdu do mých Summer Walks. A já už mám natáčet, nebo co? Řekněte mi, kdy mám natáčet. A my natáčím já. Jo, natáč. Pojď. Tak a nechoď do strany, tak. Dobrý. Já jsem akorát přijela z Liberce a dostala jsem takovouhle krásnou kytičku ještě opožděně k narozeninám od taťky a já jeho, chtěla jsem říct přítelkyně, ale už manželky, takže mám tady takovouhle krásnou kytičku a akorát si to jdu dát do nový vázičky, kterou jsem si koupila v IKEA. Asi jsem vám moc nevlogovala o víkendu, protože jsme ho měli takovej... Měli jsme to hodně takový pohodový, já se vždycky do Liberce těším, protože asi tam odpočinu a vidím zase po delší době rodinku. Tak tady mám takhle ty vázy, že mám jednu vysokou, ale takovouhle užší. Potom mám takovouhle trošičku širší a potom je tato taková nižší, ale úzká. Tak se mi zdály takový ideální, že přesně tato bude fajn. Takhle na tuhle tu kytičku. To je ideál. No, krásný. A je docela i široká, že to bude i na takový větší kytičky, které jsou širší. Občas dostávám od přítele takový dlouhý růže, takže ty budou super do těch vázíček. Takže asi jsem vám tolik toho nenavlogovala, protože jsme povídali a odpočívali a to je tak nějak to, co většinou dělám v Liberci. Plus jsme teda zařizovali ohledně toho mýho bytečku investičního. Máme ho vlastně předaný s starou nájemkyní a teď mi bude začínat nová. Takže to je super, že se to takhle hezky potkalo a že jsme vlastně hned konst našli. Shodou okolností tam bydlela vlastně už předtím, ještě než jsem ten byt vlastnila. A naskytla se nějaká možnost, že by se vlastně chtěla zpátky přestěhovat, takže to bylo úplně skvělý, že se takhle rychle našel náhradník. No a jinak jsme byli v kavárně, to jste viděli v naší oblíbený bez konceptu a to je vlastně všechno. To počástko nebylo nic moc teda ten víkend, takže ani jsme tak nějak jako nic zvláštního nedělali, ale aspoň jsem si odpočinula. Pro tento vlog to asi bude všechno, protože příští týden vám zřejmě taky budu točit nějaký vlogísek, uvidíme. Takže to bylo úplně všechno, já se na vás budu těšit u dalšího videa zase a mějte se krásně. Ahoj!